on jsem vydal rybu těsně pod 70 a když jsem ji pouštěl, vzal jsem druhý prut. Myslel jsem, že to bude menší ryba, ale po chvilce se ukázalo, že to bude starý mazák, okamžitě zajel tady mezi šutry, kde mi to chce přeřezat, ale povedlo se ho otočit a teď vám teda můžu ukázat krásnou rybu z Vysočiny, z Urban Fishingu, která má konečně přes 70. Takže po předchozí rybě, která měla 69, která už atakovala tu hranici, je tady krásný šupík přes 70, rovných 75 cm. Nevážil jsem ho teda, ale měl by mít něco kolem 6 až 7 kg, si myslím. Krátká vycházka, hnedka se povedl tenhle ten krásný lisáč, je strašně divoký, takže jenom rychlovka, jdu hnedka pustit.